my vás tady s Dominičkem opět zdravíme, evidentně velké nadšení, že maminka točí. Já bych vám chtěla v tomhle videu malinko představit naši dovolenou, kterou jsme trávili u partnerové rodiny na zahradě. Měli jsme to de facto jako takové kempingování někde v kempu, protože vlastně stán jsme měli postavený na zahradě, ale vlastně sanitu a kuchyň jsme měli jakoby vevnitř v baráku, takže de facto stejný jako někde v kempu, kde vlastně taky si musíte dojít na záchod do omývárek někam a prostě kousek od toho stanu. Jediný, co vlastně jsme měli výhodu, jakoby kuchyně, takže já jsem pro chlapečky vařila normálně v kuchyni, ale protože nám se úplně nechtěl jako každý den vyvařovat pro všechny, protože tam byl partnerův strejda a tak podobně. A takže jsme právě brali jakoby jídlo z jídelny, takže jsme pro nás, pro dospělí, nevařili, takže já jsem vždycky uvařila jenom pro kluky, třeba na dva dny, a jinak jsme byli de facto celou dobu na zahradě. Letos jsme si řekli, že nebudeme jezdit na žádné výlety, měli jsme v plánu nějaké návštěvy třeba mojí rodiny a tak podobně, ale bylo obrovitánský vedro, opravdu bylo celých 14 dnů, nebo skoro celých 14 dnů, vlastně byly 30 vedra a úplně se nám jakoby nechtělo cestovat s ohledem i na malý kluky, protože sice jakoby cestu zvládli úplně bravurně, i po cestě tam i na zpátek se stalo jakoby jedno takové papa, jakoby větší plakání, ale to byly jako spíš unavení a nemohli zabrat, takže jsme je nechali vyloženě prostě jenom vyřvat a oni potom z toho usnuli. A jinak cestu prostě ty 4 hodiny zvládli úplně ukázkově, superově. A úplně jsme ale teda jakoby nechtěli táhnout zase další 3-4 hodiny prostě někam pryč a nechtěli jsme s nima úplně jakoby cestovat letos. Myslím si, že příští rok už to bude prostě úplně 1000x lepší. Ale to jsme prostě trávili de facto celou dobu jenom na zahradě a v širokém okolí. A myslím si, že si to i chlapečci úplně náležitě užili, takže vám tady malinko představíme, jak to na té dovolené vypadalo, co tam kluci dělali a tak podobně. Tady toho jakoby kempování tady s těma a malýma parketama vůbec bych se toho nebála. Já jsem z toho teda měla i zranda, jo. Já jsem z toho měla ze začátku obrovský strach. Nevěděla jsem úplně, co balit s sebou, aby těm klukům hlavně v tom stanu nebyla zima, protože já osobně tím, že spím jakoby ve spacáku, tak jsem byla prostě zvyklá mít dlouhý rukáv, dlouhý nohav, mikinu na sobě, protože v nosouře vím, že v noci mě vždycky byla i v tom spacáku velká zima. Takže jsem celkem jakoby i přemýšlela, co o těm klukům vzít a tak podobně. Jinak teda chlapečci a spinkali, my jsme nebrali klukům a spacáky, ale brali jsme zimní fusaky, tím, že jim byly ještě velký. Je to zranda, jo. A tak kluci spinkali v zimních fusacích. Měla jsem tam s sebou teda ve stanu i deku, protože nad ránem fakt jako bylo 13 stupňů a bylo fakt jako zima. A když oni se převalují, tak aby jim nebyla prostě zima ještě takhle, takže jsem ještě zakrývala dekou. Prostě jsi pořád nahoru a pak zase dolů, ty trdlo. No, co? A takže to, takže jsem ještě zakrývala dečkou a vlastně jediný, co jsem si tam brala jakoby takhle navíc a potřebovala jsem do stanu navést elektriku, byla ohřívačka na noční mlíko, protože kluci vlastně je přes den kojím. Večer dostávají umělý mlíčko a v noci dostávají jednu dávku taky umělýho mlíčka. A nad ránem je zase kojím, takže jsem potřebovala pro jistotu, kdyby se vzbudili v noci, tak aby to mlíčko měli nějakým způsobem, nebo tu vodu na to mlíčko měli ohřátý. Myslím si, že to zvládli úplně perfektně, protože tím, že celý den jakoby běhali po té zahradě, tak se mi hnedka první noc povedlo, že Dominiček spinkal úplně celou noc, šel spát vlastně v 8 a ráno se vzbudil až o 6, což jsem úplně jako koukala, bylo to úplně jako perfektně. Povedlo jsem to teda takhle ještě jednou. Ale jinak kluci, tak nějak se to jakoby, že se zbudili jako ve 12 a pak spinkali vlastně až do rána třeba do 5. Takže myslím si, že to bylo úplně perfektní, úžasný, prostě, že se vyběhali, zažili tam prostě cákání ve vodě a tak podobně. Takže jakoby se víc i unavili. Musím říct, že se i strašně moc rozjedli, což asi taky za to může jakoby ta voda a to běhání, ale jedli tam jakoby fakt to hodně. Hodně teda ovoce, moc si oblíbili teďka na dovolené meloun. Ten tam jel prostě pořád a Dominiček si ho mohl pomalu ujíst, víš? A takže to bylo úplně perfektní.
No a jako určitě osobně bych se toho prostě vůbec nebála. Tam opravdu je potřeba se zaměřit akorát na to baštění, záleží, co to dítko je zvyklý, naše kluci jsou zvyklí, že jim prostě uvařím. Takže já jsem se tady z domu brala, protože tam prostě jakoby nejsou připraveni na takovéhle malé děti, takže já jsem si z domu brala vlastně krabičku, ve které jsem měla odsypaný, prostě třeba pytlík červené čočky, pytlík pohanky, pytlík, já nevím, nudlí a tak podobně, abych mohla klukům vlastně jednoduše zvařit. A koupila jsem si prostě do mrazáku mraženou zeleninu a vařila jsem prostě chlapečkům takhle a myslím si, že prostě úplně, jako bychom to zvládli úplně bravurně a náležitě jsme se to užili. No a konec vykecávání a teď vám tady o tom něco povím a ukážu, jaké to bylo. Napřed mě čekalo balení celé rodiny, já jsem měla tady napsaný seznam, takže jsem měla podle seznamu, sice jsem to takhle všechno hezky naskladala do té červené tašky, ale nakonec jsem chlapečky balila do velké cestovky se všemi jejich věcmi a sebe jsem zabalila do té malé červené cestovky. Lukášek je teda zabalený v té modré. Napřed nachystáme ještě jídlo, no a hurá, vyrazit na cestu. Chlapečci připravení, auto připravený, Lukášek seděl teda vepředu, já jsem seděla vzadu s klukama, no a jelo se. Kluci teda po cestě hnedka usnuli, zbudili se teda většinou, když se zastavilo auto, ale prostě opravdu zvládli to úplně ukázkově. No a jakmile se přijeli na místo, tak nafouknout stan a samozřejmě připravit všechno na spaní, aby se mohlo jet nakoupit vše potřebné, abychom měli co jíst. Když jsme u toho stanu, ráda bych ten stan ještě trošičku představila. Chtěli jsme stan, kde se nám vlezou chlapečci v případě, že bude pršet, tak aby měli trošičku nějaký výběh. Stan je teda nafukovací, ten malinký tam spínkal švagr, takže toho se nevšimněte, my jsme spali tady v tom velikánským. Tady v té předsínce spínkal teda partner a měli jsme tam takhle ohrádku. No a takhle už teda vypadá vnitřek toho stanu. Je to natáčený teda večer, takže mi tam kluci spí. Vnitřek toho stanu se dá takhle přepažit na dvě menší ložnice. V každé je zhruba nějakých tuším 140 rozměr, takže tam mám v každé dvě madračky. Každá ta přecínka má jedno malé okýnko, které jde otevřít. Je tam i háček na baterku, jsou tam krásně přihrádky. Takže opravdu se tam člověk bravurně vyspí. Je to všechno na zip, to přepažení, takže to stačí jenom zapnout. Já jsem to zapnutý neměla, tady na té nafukovačce spinkalo Lukášek a vlastně to, co máte na jedné straně, máte na druhé straně, tam máte vlastně kapsičky a okýnko. Další okýnko je teda ještě i tady, všechno je to teda na zip a tady to okýnko je teda do té přecínky ven, to bylo zapnuté a tady je vidět i odepnuté, tak aby tam hezky proudil vzduch. Velká přecíní, opravdu obrovská a tady, kde ukazují, se dá teda připnout ještě jakoby jedna malá přecínka a zase na spaní pro další dvě osoby, ten stan je vlastně určený pro 6 osob. A tady všude možně jsou okýnka, které jdou rozepnout, všechno je to vlastně na síťovinu, tak aby vám tam dovnitř nešel hmyz. A tady už je zase pohled tam, kde vlastně jsem spala já s chlapečkama, po stranách jsou vše možné kapsičky, zipy, všechno jde prostě obrovské větrání a tak podobně. Tady v téhle přecínce teda spal partner s psem a myslím si, že se vyspal i tak prostě úplně v pohodě. Ráno to bylo skvělé, protože ráno byla vlastně zima, takže já jsem mohla takhle chlapečkům i do toho stanu dát jídlo, měli tam ještě i ohrádku, takže opravdu v prostoru tam bylo habakuk. Tady malá ukázka, že opravdu o jídlo nebyla nouze, opravdu zahrada veliká, měli tam bazén jak Lukášek, tak chlapečci, takže opravdu se jedlo, pilo a tady je vidět, že kluci opravdu melon naprosto zbožňovali. Tady pro ty prťata koupit takovouhle ohrádku, tady koupená z Kauflandu i s těma míčkama a musím říct, že úplně nejlepší kup takhle na dovolenou a nemusíte ty děti nahánět prostě po celé obrovitánské zahradě, můžete si v klidu zajít na záchod a ty děti v klidu v té ohrádce počkají. Skvělý byl opravdu i ten výběh, kluci se tam opravdu strašně moc vyřádili. No a samozřejmě kromě jídla byl všemožný i spánek. Takhle vlastně kluci spinkali v těch fusacích, měli na sobě oblečený pouze takhle overálky s dlouhým rukávem. Chvilku si vždycky blbli a pak krásně usnuli. Tady je vlastně Dominiček, tady kluci ještě bumbají večerní mlíčko. Tady je vlastně vidět přímo to okýnko, který kouká ven. Okýnko jde vlastně z druhé strany ještě vyklopit, takže tam jde hezky do toho stanu krásně vzduch.
duch. No a tady už mi kluci spíjou na polední spánek, tady mě usnuli dokonce i venku, usnuli i v kočáru, vůbec jsou to děcka, který nemají problém usnout. No a od babičky chlapečci dostali houpačku, takže se tam nějakým způsobem přidělala a měli z toho kluci opravdu velikánskou radost. Matý, tam je voda. Bazén, no. Velký bazén a zrovna Matyáška fakt uchvátil strašně moc, pořád tam chtěl skákat, takže jsme mým koupili takový malinkatý bazének i se stříškou. Společně to s tátou nafoukli, no a hurá dovnitř, tady je zrovna domík, no ale ve většině případů to trávil hodně času Matyášek, pak jsme je samozřejmě vzali i do velkého bazénu, no a z toho byl Maty teda úplně nadšený, domík je takový, že se trošičku osmiloval. Další, co je naprosto superový do takového velikánského výběhu, doporučuji koupit Tatrovku. A myslím si, že asi jedno, jestli máte kluky nebo holky, protože to opravdu mělo velikánské výžití a běhali pořád nahoru a dolů. Ze začátku jsme teda měli trošičku strach, ale pak Domík prostě byl úplně nadšený. On, Domík je takový stabilnější, víc jakoby ho baví ťapkat. No a Matyášek byl zase takový, že spíš chtěl jakoby sedět v té Tatrovce. Zkoušeli jsme i vyměňovat, ale prostě ne, Maty chtěl prostě seget a Domí chtěl ťapkat, takže úplně bez moc si to užili. Voda jim nevadí, díku používají. Hmm. Pozor, pomalu, neboj. On už ví jak na to. Jeďte. Povídáš to bráchovi Maty? Jdem. Kuň. Vyšla nafta? What? Já jim motor. Kde jsi? Když se nejde po kolenách, tak je už musíš po nohách. Samozřejmě jsme se celou dobu jenom neválili, byla i nějaká ta pohádka, to je vlastně válení, a byla i nějaká práce na zahradě, no a tady už jsou chlapečci.
Přišel tam za námi teda i pořádný slejvák, no a samozřejmě oslavili jsme tam i narozeniny chlapečků, takže jsem pekla piškotový korpus, dělala jsem borůvkovo tvarohový takový přeliv, ozdobila jsem to borůvkama, hrozinkama a jahůdkama a kluci nadšení. Jediné, co jsem moc nevychytala, bylo, že Matyášek se spálil o zapálenou svíčku, takže začátek byl plačkivý, ale myslím si, že potom se pěkně osmělil a úplně sranda. A musím říct, že teda asi úplně nejhezčí dárek, který kluci dostali, byly nafukovací balónky, a protože z těch měli největší radost. Mysleli jsme teda, že je hnedka prasknou, ale vydrželi fakt jako hodně dlouho a úplně jakoby suproví. Tady zase vidíte tu ohrádku, tady ta ohrádka měla ještě úplně suproví to, že se dala rozepnout a kluci si z ní mohli vlastně vylézt sami ven, takže jsme je nemuseli vytahovat. No, Dominečkovi se dort líbil natolik, že ho samozřejmě dokázal i hezky vykydnout, šlápnout si do něho, ale něco málo z něho teda i ochutnal. No a v neposlední řadě jsme teda byli i na procházkách v lese, kde se teda líbilo i Lukáškovi, kde se líbilo i chlapečkům, sice tam teda bylo tak nějaké plakání, ale bylo potřeba vyvenčit pořádně psa, takže nehledě na všechny kolem, muselo se i do lesa. A po 14 dnech opět cesta domů.